Tak zdravím všechny fanoušky, zdraví vás Radek Bakalář, je tady 8. díl projektu Revolution of Magic. Pro mě tenhle 8. díl je hodně specifický, protože to za mnou, co jste viděli na začátku, je Bratislava, takže jsme poprvé v Bratislavě. Jsme na Slovensku, takže skoro v cizině a jedeme za jedním člověkem, který bydlí tamhle někde dole. Nebudu říkat, kdo to je, koukněte se na to sami. Tak nazdar Sipár. Čau. Čau, zdravím čau, tě. Čau, čau. To jsi úplně odpálil teď. Hele, jsme teď u tebe doma, ne teda úplně doma, jsme na zahradě, ale musím říct, že ta zahrada je absolutně geniální. Vlastoručně ji Sipár postavil svojima rukama. Za to má velký obdiv. Já jsem to ještě nedokázal, nicméně až začnu stavit zahradu, tak ty kameny budou všichni lítat. To je úplně jasné. Hele, zeptám se v každém díle. Tvůj pocit, když jsem tě oslovil, že bych tě rád měl v tom díle, a ty ses určitě hned podíval na videjka, co tě napadlo, jaký byly tvoje myšlenky? No viděl jsem ty díly tři asi, nebo čtyři možno. Najprv mě překvapilo, že je to hrozně krátké. Že jako možno těch kuzelí mohlo být víc na jeden díl. Lebo je to zaujímavé, jak hovado, takže super. A najviac ma zaujalo kúzlo s Michalom Dávidom zo Šiltovkou a kávou. Jo. A povedal som si, že si veľký špekulant, takže som to chcel vidieť naživo, takže som sa nechal zlanariť, ale to super, každopádne. Ja je to sklamat, iné, jak to no, je. Ja ti musím sklamat, pretože ja ako kúzelník nedelám kúzla ty samý dvakrát. Aha. Je to z toho důvodu, že bych tě připravil o to samotné překvapení. No, jasně. Ale začneme už mě vlastně klasický kartama. Já mám karty hrozně rád, protože někdo v nich vidí třeba budoucnost. Vem si ty karty, prohlídni si je, jestli jsou v pořádku, jestli jsou značený nebo ne. Jsou nové. Jsou nové. Vyzerají být nové. Ano. Je čistě. Na těchto kartách zajímavý to, že jsem je koupil v kouzelnickém obchodě a fakt mě překvapilo, že každá jiná. To je. Dobrá vůně, víš? Nejsou napustené něco. Ne, ale já ty jo, teď jsem dělal přesně to, co já dělám, když mi přijdou karty, tak sedím ve zkušebně třeba hodinu, ale si čuchám jenom tu vůni těch karet, no, tak ta nový knížky nebo boty. Tak, zkusíme jenom na rozehřátí balíček karet. Prosím tě, je to rychlý kouzlo, že? Rychle si vytáhni kartu, podívej se na ní, je to jedno. Dobře si ji zapamatuj, máš, vrať mi zpátky. Tak, nesmíš ji zapomenout, máš ji v hlavě, opakuj si, jo. Pozor, teď důležitá věc, tomuhle se říká u kouzelníku riflování, no, já se teda o to pokusím, když mi spíš podložky, to je takzvané riflování, to zarifluješ karty do sebe, potom jde riflování posunout ještě malinko dál, tohle je takový trošku šmetný, protože musíš trefit skoro půlku balíčku a když neumíš dobře počítat, tak to nefunguje. Ty uděláš jednu věc, tuhle půlku zamícháš takhle a tuhle půlku zamícháš takhle, dobře se dívej. Jedna půlka, druhá půlka. Jdeme na to? No pojď. Víš, co se stane, když to uděláš takhle správně všechno? A teď to míchání ještě jako dokončíš. Tak jsou některé karty v tuhle chvíli. Aha. Obrázkem dolů. Aha. A některé jsou samozřejmě obrázkem nahoru. A někde mezi nimi je ještě tvoje karta. Jo? Pamatuj si, nezapomněl jsem. Jasně. Pokusím se udělat něco nemožné. Vezmiš ten balíček karet takhle. Tak. Dej na ní ruku, soustřed se jenom na svůj kartu. No. Máš, opravdu? Mm-hmm. Tak povol. Teď se dobře dívej. Vezmeš balíček karet. Roztáhneš ho, on se ti vlastně celý se řadí obrázky. Ty si pičí, kamaráde. Kromě jedný jediný karty. Skvěle, je to ona. Kde jsi? Jak jsi se tam ocitl? Já jsem se tam zjevil, to je takový základ. Jak úplně. Jsi se tam ocitl, kde teraz jsi? Velký pán. Dobré, skvělé. Tak, karty máme za sebou, já jsem hrozně rád, protože mám skoro nejradši. Ale přemýšlel jsem, jak to posunout ještě dál. A přemýšlel jsem, co v těch dílech nemám, a to je kouzlo s penězma. No, to má zaujím. Pojď, stávej. Vypadně, že by se mi nějaké nechal. Hele. Jednoduchá věc. Já jsem se na to připravil, protože jsme na Slovensku, tak jsem si připravil, jaké to máš za díl dnešní. Děkuji, tady mám ještě, vyndej to! Pozor, chci ti ukázat něco o počítání. Jo. 1, 2, 2 eura, 2 eura jsou 4 eura. Jo. Tohle je dvojka. Dvojku si dám na ruku a pozor. Hop, dáš to sem. Prosím tě, teď tě poprosím, rozepni si mikinu. A udělej takhle z trička takovou baňku. Yeah. Tak. Aby to bylo trošku volnější. Yeah. Pozor, dívej se, vezmeš tyhle ty eura.
otázkou 4, jo? Teď důležitá věc, to uděláme pomalinku. Když máš to celou dobu chytit za penis. Dívej, neboj si nic. Hele, a teď vezmeš tyhle ty 2 eura a uděláš tohle. Nerob, čo vlastně, to spravil? Vlastně prostě čiště tričkem. Čo to spravil? Ty jsi magor. Ty jsi normální magor, ty kokos. Viděl jsi, co spravil? On se říká, ty jsi to neviděla, no, máš nulu teď. Si to pozneš do záznamu, kokos, ukaž mi a do ruku. A pozor, co je ještě důležitější, když vezmeš hele 2 eura. Já, tak se ti vlastně objeví tady. Jsi psychopat, ty kokos. No. A počkej, pak u nás čistíme. No, mi to prestrčil tričko, chápeš? Blbost, to je blbost, jenom mrknul. Hele, a když už stojíme, tak mi něco napadlo. Asi si se rád nebudem, ale já jsem si všiml tady jedný věci. Ano, máte tady děti, takže bych doporučil tyhle ty střepy sbírat. Jo. Protože vám chci ukázat ještě jednu věc. Ale si udělám ten prostor. Tady ma dorežeš. Nedívej se dobře, jo. Já jsem totiž zjistil. Zkontrolují. Už jsi měl v ruce, tak ještě můžeš. Je to dobré? Je to ok, vyzerá to, že to není cukr. To prosím tě, takhle chyť tu flašku, tak, a jenom ji drž, já bych ji držel jenom takhle, pro jistotu, tak. No, okay, chci ti něco, chci ti ještě takhle jenom, tak, abych se tam dostal, yeah. Chci ti něco ukázat, ve spojení, protože energie funguje, mm-hmm. Já bych to jako kouzelní říkat neměl, ale sám na to trošku věřím, protože no, energie a energie, když jdou k sobě, tak je samozřejmě ta energie mnohem větší, a tenhle ten střep má nějakou historii, protože se něco rozbilo, nese si sebou určitou energii, mm-hmm. Teď ti něco předvedu. Zatřes tím trošku. Ještě. No, ona mi to vyhle vyletělo z ruk, veš. No, teraz je to. Oh, tak teď to dalo zabrat, ale. No, ty si děláš. Počkej, a ten nám je the real sklo, jakože fakt hrubé. Co to je za psychopata? Chápeš, že to je nové, akože real sklo, úplně hrubé. Chápeš, že já mu verím, že to spravil energiou? A já. Dobré. Ty si objavil teda věc, kterou asi nemám dále. Budem to muset tohle zamět. Dobre, díky, tu máš metlu vrášku. Já jdu na to, je to jasné. A takhle, takhle to nějakou zemí, mějte se dobře, jo? Vezme to koště. Jsi ty pán. A když jsem věděl, že mi dovolíš rozbíjat fláše, tak se mě nepustím. Ok, ty. Proto neříkám dopředu, co budu dělat, protože bych se nikam nedostal. Jo, ty. Tak silné. Děkuji. Trošku mi buší srdíčko, ty vole. Pán. Tady dáme košťátko, kde bylo. Čo k tomu dodať? Tak si to viděli sami, jak to je, čo to je. Keď to robí Radek energiou nějakou svojou, tak je pekne ďaleko. A čo sa týka týchto kúziel, tak sú to kúzla, čo som nevidel nikde inde. A tým, že je mladý, tak myslím, že všetci tí, tá stará garda s tými sakami, s takýmito rukami a s trepotajúcimi sa zajacmi pod sakom je asi piči, no. Jak by som ti to povedal inač. Takže držím mu palce a dúfam, že to potáhne a že tie diely začnú mať viac ako 8 minút. Alebo myslím, že tú pozornosť to dokáže udržať dlhšie, jak tieto minúty. Takže to je asi všetko a... Ide rádeček.